A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je moje milá kolegyně herečka Jitka Smutná. to náhodou někdo nevěděl, tak Jitka Smutná je významná česká herečka, s kterou jsme se poznali kdysi v Ostravě při natáčení toho seriálu Velké sedlo. ano, mistý, ano. Ale ona pak byla v, národní, Ostravě v Národním divadle a v městských divadlech a teď si hraje sama. A kromě divadla vlastně dělá i muziku. A ještě kromě toho všeho má takový zvláštní záliby, což jsem ani nevěděl. Jako třeba, nevím, jestli je to ještě dneska pravda, že chodíš na ryby. Jasně, jo. ale nemám moc času ale možná teďka tu situaci využiju a někam... Jo, ale ty jsi jako regulárně nebo jsi tam šla jenom, že se jako necháš vyfotit u rybníka s prutem ne, ne, nebo ne? Ne, já jsem od osmi let jo. rybář, táta mě jednou na sázavě uh, uřízel lískáč. prut, vytáhl no. uh, z kapsy takhle namotaný vlasec, takový se prodával za 3,50 a říkal, tady je sázava. Hmm, a to... a zlý jazykové tvrdí, že mě vytáhli ve 14 z té Jak... vody. Jo, z té vody. vody. Protože já jsem celý ten nástup puberty vlastně stála po kolena jo. v rybníku nebo na břehu. No dobře, čekala. ale a co si chytala normálně? Jako... No tak... Jako bí, vod, si nebo... Norm... Taky jsem se naučila jo. třpitkovat, ale to jsem vlastně většinou nechávala mužům v naší jo, rodině, no. Že tu ty jsi podivu. chytala klasicky. Já jsem chytala klasicky, ale ráda jsem chytala na plavanou. Na plavanou. A to zázračný bojlíz, to je ten, to se chytá na takový kuličky, rybáři to vědí, to jsem se vlastně naučila asi před deseti lety, teprve, a na to jsem teda chytla největší ryby. Jo. A co je teda tvoje největší ryba? No, myslím, 90 bolen, což je už slušná ryba. Já nevím, co to je 90 bolen. 90 centimetrů cm veliký bolen. bolen. Bylo to zvláštní, protože se ho chytla na rohlík, přestože bolen je dravec, jak ryba. No, tak ten byl nějak tak. grogy, ne? Nebyl. <laughs> když ho chytla? – No víš co, já jsem… – nevytáhla mrtvou rybu na háken. <laughs> ne, já jsem seděla na takovém platu na, na, na Přehradě a snídala jsem ráno. No. A měla jsem tam prut, na kterým jsem měla háček se splávkem a, na, a házela jsem to do vody, protože se říkala, no. si nějaký rybičky, takže nebudu snídat sama, že jo. jo, jo. Tak e, za chvílečku jsem viděla, jak tam jezdí taková jako tlama a ty drobky sbírá. No. Tak e, jsem urvala ten, e, překousla jsem ten vlasec, strhla ten háček, okamžitě to zase navázala, to by byla rychlost, že už se mi to nikdy nepovedlo takhle rychle. Poslední špičku rohlíka hodila a ta tlama udělala. Opravdu? Jo. jo. A já jsem za deset minut držela rybu, o který jsem ani nevěděla, jak se jmenuje. No já to slyším poprvé. No, já, všichni se divili. Já Ale si že, ty, vždy, že dravec zde na rohlých chudák se spleta, jo, bylo to někdy osudně. někdy se to stane prejnout. A ty pak ty ryby jíš, nebo je hážeš z Ne, Já oni metodou říkají, že... pust. To říkají všichni a doma pak smažej, <laughs> Obrať ho ještě, on je tuší takový, ale řekni, že jsme ho hodili do řeky, já si ho hodím do tlamy. A... No, rybu naposledy, tak před 20 lety no. jsem jedla, kterou jsem jako chytila, a pak jsem se to vzdala a, a pouštím. No. Dokonce víš co? Představ si, že mě naučili, že v tašce té výbavy je takový sprej. No. A když toho kapra chytíš, jo, tak je na speciální podložce, aby se mu nesundal ten sliz. Jo, Musíš jo. s ním zacházet rychle, laskavě, moc ho neděsit prudkýma pohybama a pak, pak mu desinfikuješ to místo, kde ten... Kde si ho škrávla. Tak mu to tam jako... To... A, a mně to přišlo hrozně hezký, ne? Já vím, já jsem si teď vybavil Vánočního kapra, kde ten příběh je malinko jiný. E, jako představa, že mu dá spray leda, aby nevěděl, co přijde. Že mu dá narkózu před rozlučkovou ranou. Ale... Ale myslím, že to nám brzy taky zakážou. Já myslím, že... Já mám jednu příbuznou, která když to viděla v Česku, ona je američanka, ta se zhroutila když šla vo Vánocích po národní třídě, kde byly každých 50 metrů kádě a vraždilo se ve velkým a šupiny lítaly kolem národního divadla, tak ona stála úplně konsternovaná a já jsem jí říkal, že to je takový národní zvyk, český folklor, že my než něco s ním, jak si s tím pohrajem chvíli. A... <laughs> ona mě říkala, že nejhorší je, že na to vodíme ty děti. A tam děti stály. <laughs> jako já, malej, taky na to kouka. Vždycky, bum, ta rána! No, takže to myslím, že brzy taky brzy skončí, taky ale vším jsem si, že dneska večer rybářů si nedovolí říct, že to jí všichni říkají, že to pouštějí zpátky. Ta doba už to nedovolí. Ale ty máš řadu takových věcí, tak chytáš ryby, pak vím, že jsi taková jako že stavební práce ti taky nedělají problém, nebo co? Že máš takový tyhle ty roupy na ty ob oblasti, které bych řekl, ani nejsou tak typicky ženský. No víš co, já jsem z rodiny, kde jsme byli čtyři děti. Jo, já vím, ano, ty jsi tři, no. tři bratři. A já jsem se jim hrozně chtěla podobat. Já to chápu, jo, no, to jo. To je má prostě, velká Oni význam. byli o 10 let a dvojčata o 8 let starší. No, to je pravda, to no, má tak velký význam. To víš, co ta holčička prostě jo. Ta chce být jako oni. Takže oni mě zlobili, samozřejmě. No, bory, občas, občas se vraždili, měli kuchyňský nož. Ano, jo. to já znám, já no, měl dvě sestry to, a tři. No. No. Byli jsme tři bratři. Dvě a, jako čekali, u kterého bratra já nejvíc budu žvát, jo. Ano, ano nezabíjejte mi vládička. Ano, nevící. no já jsem zval, volej policii, na co čekáš. <laughs> jsem zval na sestru, když mě brácha mlátil na zemi, že jo. A co čekáš, volej policii, že <laughs> On měl nůžky v ruce nůžky, taky, no, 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 no. Já. teda manikurní, <laughs> no, ale jedno. kdyby to do mě hodinu vrážel, tak mě to Tak dodělá, dělá, no. se to povedlo. no. <laughs> Je, tak to máš z rodiny, no, tak toto no, to v Turánu chápu. A teda ty jsi neměla ani problém, ty jsi odešla z Národního, víc? jak dlouho tam byla? Byla jsem tam 16 let. A proč se jednou odešla? To bylo legračí, teda. Jo. Já to musím říct popravdě, jak to Řekni bylo. Řekni to popravdě. Já to řeknu popravdě. jako s těma rybama, Já no. stejně neumím moc zohát. Um, Věra Mašková, dramaturgině, která byla v Městských divadlech Pražský, mě jednoho dne zavolala. A bylo to několik měsíců po uh, mém veřejném coming outu. Coming out znamená, že si řekla, že, že jsem řekla, s že, že žiju s partnerkou a ne s se partnerem. svým mužem. A ona mi zavolala a říkala, Jitko, když jsi změnila orientaci, nechci změnit i angažma. Jo. Tak mi a pak dodala, my se o tebe budeme starat. Aha. No a tak mi tomu řekni, jestli se tomu dá odolat. To nejsem schopný posoudit, protože mě to nikdo nikdy nenabít. Ale tak to byla e, důležitá věc asi v tom rozhodnutí? Důležitá věc byla, že jsem jednak vůbec udělala změnu, změnu. toho, toho angažmátu. No tak ty jsi to protože... udělala hodně, jsi udělala ten coming out, vlastně to Jasně. zveřejnila, ještě jsi odešla, to jsi to udělala ano. hodně. No jo, a, ale to hlavně jsem změnila angažmá to znamená, že jsem byla na novém pracovišti, když to tak vezmu, a musela jsem se zase začít uh, jo, tam jako tam už najít si, najít si svoje tam, a ani, ani ne pozici, ale zase to stavět od začátku, čátku. protože já vždycky mám tak Takový pocit, že se říká, Ježíš, je ten, co hrál, ano, ano. Ten, když by. Kolik ano. mu bylo? 20 mu ano, bylo. Ano. Že? A ono to ale neplatí. Ne. Ono to u herců je jinak. U nás platí, co jsme hráli nedávno. No. Protože se můžeme změnit. Ano. Já znám za, za svůj život. U divadla spoustu lidí, kteří ten talent ztratili, nebo ho přestali potřebovat, jakoby. Já pořád na něj čekám, zase. naopak. Jo, ale, to ale je lepší pořád varianta, je ta naděje. Ta, ta naděje je pořád, že to je třeba jednou přijde. No. no ale tak to z toho změnila hodně, ale teď si odešla nakonec, to není tak dlouho i... A teď jsem odešla z městských divadel pražských, ale to spíš souviselo s tím, že mě nabídlo jakoby ne místo, protože oni nemají soubor herecký, divadlo Ungelt. Jo, jo. Jako, prostě, si tam, že tam hrát. budu hrát a vracet, opakovaně hrát. Tak. No, a do toho ty ještě hraješ ale s kapelou, že? nebo máš svou kapelu? No, tady nám je... na konci zaspíváš s kapelou. Ano, ano. No. A jak si přišla ke kapele? No, já ti to řeknu, tak já jsem vždycky psala písničky. A někdy v 70. letech v Ostravě jsem je začala i zpívat na veřejnosti, tam byly takový folkový kolotoče a já jo, jo. jsem byla folkař, pravověrný. Jo. A hrála jsem, doprovázela jsem se sama, přestože teda ta kytara moje není úplně jako nějaká studovaná. Kvohni to stačí. K, k ohni to stačilo, a, a tak se přesně tak, kvohni to stačilo, přesně, ne, ne no, máš jo. úplnou jasnou pravdu. Musím já bych to vždycky, vždycky záviděl těmhle, já ani kvohni ne, no. Hele, já tam hodiny mlel vtipný historky, pak přišel jeden tenhle a odvedl ty holky. Co, co je ale já hrozný. tam zůstal s těma historkama a, a ty holky? Holky balily ty kluci, no, že holky šli s tím kytaristou no, a já jsem přikádal ty historky do ohně no. no. Do rána z lahví jsme tam byli spolu. No. Co se provtipnil až do kuropění, no. On pak udělal la, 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 oni je. Diana, tyhle ty no, no, svinctvá, no. že jo. A já věděl, když začal Dajánu, že už je že to, už tom, je to já byl vlastně jako rádio, který vyplynul. <laughs> Ale tak ty jsi měla aspoň to v ohni, když jsi si takhle sama doprovázela. Já jsem hrála a vydrželo mi to poměrně dlouho, až do toho 89. roku. Pak jsem šla do Prahy a protože najednou bylo spousty jiný muziky, než byl folk, tak já jsem rád přestala. Hmm. Věnovala jsem se divadlu a začala jsem hrát je to směšný, když, to, když se na to spodu někdy v 55 nebo tak nějak. No. jsem se vrátila. Pořád sama, a pak jsem si říká, No, ale už stačilo, jo. hraješ fakt blbě. A jo. protože mám dceru, která hezky zpívá, opravdu dobře zpívá. Tak říkám, Terezo, znáš někoho, kdo by mohl zpívat se mnou. Tak jeden kolega, ten šel na solovou dráhu, Milan Matoušek potom. Aha. Pak přišel druhý kolega, Milan Kramarovič a u toho jsme zůstali, protože z něho se stal můj přítel a začali jsme hrát ve dvou. Aha. Prostě dneska spolu hrajeme. No je to malý zázrak. Já si pořád uchovávám ten pocit, že to není moje profese, to zpívání, to hraní s kapelou, že to je... No ale jsou to tvoje písničky. Jsou to moje písničky, je jenom, jenom no. moje. No. A překvapivě budeme hrát opakovaně fungeltu. No tak jednu nám tady na konci dáš. Jednu dám. No a přizvali jsme i moji dceru, takže když jsem pátrala po názvu té kapely, tak no. jsem se rozhodla, že se bude jmenovat Rodinná fůze. Rodinná fůze. No, že jsme fúzovali. Ano, ano. dvě rodiny. Tak. A to je krásný, ne? No. <laughs> no tak se budem těšit na písničku. Děkuji. Jitka Smutná!